Takové teda. První indicie za 5 bodů. Před sametovou revolucí byl ekonomem, po ní založil ODS a stanul v jejím čele. Kdo to ví, ať, nebo nechám vám chvilku času a můžete zvednout ruku. Takže... No, napiš si to, ať to tady od tebe pan mistr neopisuje, protože ten je speciální na tohle. To má kdo ještě? Zmůžte zvednout ruce. Tak. Neopisuj to. Schovej si to v plkýčku. Tomáš Darkoldy, ještě to jednou zopaku, jo? Před sametovou revolucí byl ekonomem, po ní založil ODS a stanul v jejím čele. Tak, nikdo další neví, jo? Tak. Nic, druhá indicie, ticho. Myslím si, že pokud jste aspoň v nějaký to sedmý třídě. Hlavně si potom nemyslí, že jsem debil. Tak já v sedmý třídě ještě nejsem. Hlavně si potom nemyslí, že jsem debil. To je podvod. Jako já mám trojku, tak co? Tak to mám vědí, když jsem blbý. Cože? Ty veď si volně vyhrál. Jepis na středí nemáme. Tak, za druhý. A po druhý. Jeho manželka Lívie se zabývá charitou. Jeden z jeho synů, Václav, je ředitelem pražského gymnázia. Celý jméno, nebo jenom příjmení. Takže Boža, mechanik, Krtek, Koldy, Pavouk. Ještě jednou, ty, co to měli za těch 5 bodů, tak ty už se teď...